Na začátku listopadu Novinky.cz zveřejnili článek o narůstajících konfliktech mezi pákistánskou a romskou menšinou. Server vykreslil tu situaci velmi dramaticky, převzal článek a další informace z deníku The Guardian z Velké Británie. A my jsme si k téhle situaci pozvali do studia Petra Toráka. Děkuji moc, že jsi přijal pozvání do tohoto rozhovoru. Chtěla bych se zeptat, jak ty sám vnímáš obsah článku, který byl zveřejněný na Novinkách, jestli by si nám mohl popsat tu situaci, jak ji vnímáš ty? Tak já to vnímám vlastně jak ten článek z Guardian, tak i ten potom přečištěný článek v novinkách.cz jako lživou informaci nebo jako mylnou informaci, kterou nejspíše dal do éteru David Blunkett, který byl asi před 5 lety poslancem v Sheffieldu. V tom článku se mluví o rasových nesvárech nebo problémech mezi hlavně pakistánskou komunitou a Romy v Sheffieldu, ale zmiňuje se také o problémech s Romy v dalších velkých městech, jako je Peterborough, Rotherham, Derby a dalších pár velkých měst. Já působím už v Peterborough více jak 15 let. Pracuji tady s místními úřady, pracoval jsem pro policii 11 let. Již skoro 10 let pracuji pro Charitu Kompas a nejsem si vědom žádných velkých problémů nebo toho, že by město jako Peterborough mělo problémy s romskou menšinou, jiné problémy, než má třeba s jinými menšinami nebo i s většinovou společností tady v tom městě. Samozřejmě jsem okamžitě kontaktoval vlastně Head of Services, tedy vedoucího služeb na městském úřadu a také ředitele městského úřadu, kteří potvrdili, že tady v Peterborough nejsou žádné problémy s Romy. Dále jsem kontaktoval vlastně vedoucího oddělení na městském úřadu, který má na starosti soudružnost komunit, který také potvrdil, že tady v Peterborough nejsou žádné komunity s Romy. Dále jsem teda kontaktoval noviny The Guardian, které vlastně přišly jako první s tímto článkem a požádal jsem je o setkání. Toto setkání by mělo proběhnout zítra, kde se přímo vlastně s tou paní reportérkou, která napsala ten článek, setkám a pozvu jsem do Peterborough, aby vlastně napsala nový článek, pravdivý a faktický článek o tom, jak Romové zde žijí nejen v Peterborough, ale celkově ve Velké Británii. Zajímalo by nás vlastně, z čeho teda čerpali vlastně The Guardian a případně další média, která o té situaci referovaly. Mně teda přijde, že převážně čerpali z komentů toho poslance Davida Blunketta, který byl znám svojí retorikou, svojí protiromskou retorikou v Sheffieldu, kde vlastně nazval tu situaci časovanou bombou, protože tam vlastně byly nesváry mezi teda převážně romskou komunitou a Pakistánci, ale i jinými komunitami. Co se týče teda Sheffieldu, tak tam je třeba říct, teda, že tam je samozřejmě početná romská komunita, převážně z osad nebo z oblastí Žehry a Bystran ze Slovenska. A jsou tam samozřejmě i školy, kde je až 50 nebo 70% docházka romských žáků. Co samozřejmě vytváří určité možná komplikace, co se týče potom jakoby vztahu té školy nebo komunity k těm Romům, protože ten systém nedokázal se vyrovnat nebo pracovat s tak rychlým přísunem vlastně jednoho etnika do tohoto města. U nás v Peterborough máme, já bych řekl, okolo 4 až 5 tisíc Romů. Peterborough je poměrně velké rozlohově a nám teda se samozřejmě tady daří pracovat jednak s romskou komunitou, ale daří se tady i romské komunitě, která se tady už od první chvíle integrovala. Žijou tady prostě Romové jako každý jiný, chodí do práce, děti chodí do školy a není tady žádný problém. Co tam je jakoby za to jádro vlastně teda sporu? Protože hovoříš o tom, že vlastně by se to mělo týkat v podstatě jenom Sheffieldu, ty další zmíněná města s podobnými konflikty se nepotýkají podle tebe? Tak co se týče teda Sheffieldu, tak tam samozřejmě těch příčin asi bude více. Samozřejmě jednou z těch příčin bude samozřejmě i ten fakt, že se do Sheffieldu nastěhovalo
nastěhovala velká početná komunita z jedné oblasti, nebo ze dvou, hlavně teda Žehra a Bystrany. A tím pádem vlastně ta komunita potom tam je víceméně jakoby do určité míry soběstačná, že tam vlastně si vytvořili svoji vlastní komunitu v té oblasti Page Hall a potom ta interakce mezi Romy a většinovou společností, školama a úřadama vlastně je potom minimální. A jako i úřady, vlastně, se kterými se bavím, tak mi říkají, že mají potíž se vlastně jakoby dostat do té komunity, aby nabídli své služby. Dále to je samozřejmě i asi neúspěšnou nějakou strategii toho města, co se týče navazování vztahu s tou komunitou. My jsme teda už v současné době nabídli pomoc jako organizace i městu Sheffield, že jsme ochotní samozřejmě přispět s nějakými poznatky, zkušenostmi, které jsme nazbírali a úspěšně aplikovali v Peterborough a v jiných městech. Ale co se týče teda těch ostatních měst, tak já osobně nesouhlasím ani s jedním z těch měst. Samozřejmě vím, že v určitých městech, jako je třeba Derby, Rotherham, jsou početné romské komunity, jsou třeba školy, kde to inkluzivní vzdělávání a ta integrace těch žáků ještě není úplně perfektní, ale nenazval bych to určitě nějakou problémovou zónou nebo nějakým velkým problémem. A já opravdu jezdím po spoustu měst ve Velké Británii, procestoval jsem celý Kent a spoustu měst tam, Glasgow, Newcastle, Cardiff a další města. A musím říct, že město nemá žádné jiné speciální problémy s Romy, takové, jaké by nemělo s jinými komunitami. Takže se vyhrazuješ vlastně vůči tomu, jak v článcích je ta situace popisovaná, proto si pozval novinářku, autorku toho původního článku z The Guardian, aby přijela vlastně se podívat vůbec do těch měst, o kterých psala. Absolutně. Chceme vlastně dát celou tu věc na pravou míru. Jednak teda chceme samozřejmě, aby Guardian jednak zjistil opravdu tu situaci, která tady je v terénu, a potom aby otiskli článek, který se bude zakládat na faktech a na pravdě a hlavně na aktuální situaci. A potom samozřejmě bychom velice byli rádi, kdyby Novinky též vlastně otiskli tento článek, aby se většinová společnost v České republice dozvěděla, jak to opravdu tady je, že Romové se tady vlastně integrovali tak jako každý jiný. A já to můžu samozřejmě i potvrdit a porovnat jako bývalý policista, co se týče v Peterborough. Většinou jsme tam měli, třeba mnohem častěji jsme tam měli občany z Polska, z Litvy, z Lotyšska, Angličany samozřejmě, Pakistánce, ale Roma, to opravdu jsme tam, Roma nebo Romku jsme tam měli možná jestli jednoho měsíčně, tak to bylo maximum. Mě by zajímal i tvůj názor na tu doprovodnou fotografii, která se objevila v článku na Novinkách. Na té fotografii je vidět vlastně skládka, za kterou jsou umístěné vlastně karavany. Má to vzbudit v čtenáři zřejmě dojem, že tu skládku vytvořili právě Romové, kteří v těch karavanech žijí. Jak se na to díváš? Je to vlastně dokreslení skutečné situace, tak jak Romové v Sheffieldu žijí? Vůbec ne. Jako, ta fotografie je úplně nehoráznou lží a hlavně osočením Romů v Anglii. Ta fotografie je pořízená někde vedle skládky nebo ze skládky poblíž Londýna. Jsou tam vidět karavany, což samozřejmě by naznačovalo, že tam mohli poblíž být usazeni traveleři, kteří vlastně cestují stále v Anglii v karavanech, ale ta fotografie nemá nic společného s Romy ze střední nebo východní Evropy. Jednak která v Londýně, přímo v centru Londýna, moc Romů nežije. Většina Romů žije v jiných městech Velké Británie, Skotska, ale přímo v Londýně a v okolí Londýna příliš Romů nežije. A to, co samozřejmě tam bylo vidět, ta skládka nemá, jak říkám, s Romy nic společného. S ničím takovým jsem se nikdy nesetkal a bavil jsem se s několika známými, ukazoval jsem jim tu fotografii a všichni prostě to berou jako opravdu nehoráznou věc, že taková fotografie byla vlastně dána do spojení s Romy. V článku na Novinkách je věta, která navozuje dojem, že britské úřady nechtějí říct skutečnou pravdu. Vlastně
píše se tam, že situaci úřady zamlčují. Jak se na tady tu informaci díváš? Skutečně máš dojem, že by k něčemu takovému docházelo? Osobně si to nemyslím. Říkám, jednak tady ty problémy s Romy nejsou, tím pádem není co zatajovat. To je asi hlavní vlastně věc, kterou je třeba říct. A dále se to tam vlastně i zmiňuje, v tom článku se zmiňují evropské fondy. Z toho, co já vím, tak jednak Británie nečerpá tolik peněz jako třeba jiné evropské státy z evropských fondů pro romskou integraci. Takže tam vlastně ani není důvod jakoby zatajovat něco kvůli potom zastavení čerpání nějakých peněz. Ale říkám, hlavní důvod asi, nebo hlavní věc, kterou bych zmínil, je, že tam není co zatajovat, protože tam opravdu ty problémy takové nejsou. Chtěla jsem se zeptat na souvislosti s Brexitem, který se blíží. Ten skutečný odchod z Evropské unie je nastavený na konec března 2019, což je opravdu za nedlouho. Ty hospodářské a společenské dopady odchodu se řeší dlouhodobě, ale jaký vlastně ty máš na to názor, jak vnímáš ty rizika, která jsou s tím spojená? Tak ty rizika vnímám samozřejmě a vnímám také strach, který Romové zde v Anglii mají. Hlavně strach z neznámého. Samozřejmě tady ten strach je společný pro spoustu Evropanů, kteří zde žijí ze všech 8 zemí, které tady vlastně jsou ve Velké Británii z A8. Ale pro Romy samozřejmě ten strach je z několika násoben, hlavně strachem vrátit se do země, odkud utekli. Je tady spoustu Romů, kteří sem přijeli si vlastně požádat o azyl nebo hledat místo vlastně bezpečí, tak jako moje rodina. A samozřejmě pro spoustu lidí teďka to je strach z neznáma, jestli se budou muset vrátit do země, kde už jednak nemají nic, nemají tam dům, nemají tam známé, nemají tam de facto nic, čemu by se mohli vrátit. A zároveň, jestli vůbec budou moct zůstat ve Velké Británii. Takže samozřejmě naše charita Kompas pořádá spoustu různé osvěty pro lidi, aby věděli, na čem jsou hlavně. Takže každý měsíc tady pořádáme imigrační kliniku, kde imigrační právnička sem přijde a odpovídá lidem vlastně na jejich otázky, co se týče toho nového statutu usedlíka. A zároveň jsme připraveni vlastně hned, jak se otevře ten nový systém registrace statusu usedlíka, pomáhat lidem k tomu, aby vlastně uspěli a aby získali ten nový status. Co konkrétně vlastně radíš těm lidem, kterých se ta nová situace bude týkat? Ty sám si zmínil, že třeba vaše rodina musela odejít ze závažných důvodů. Týkalo se to vlastně rasových útoků na tebe a na tvoji rodinu. Samozřejmě plno lidí odešlo z ekonomických důvodů. Děti jejich vyrůstají v Británii, chodí do škol, jejich jazykem je angličtina. Ten návrat může být hodně složitý. Jaké konkrétní kroky vlastně jim doporučujete? Jak se připravit na tu situaci? Tak jednak my tu práci rozdělíme vlastně na 2 směry. Jednak pro lidi, kteří se chtějí vrátit, protože jsou samozřejmě tady lidi, kteří se chtějí vrátit mezi Čechy i Slováky, a samozřejmě i mezi Romy jsou teda lidé, kteří se chtějí vrátit do svých krajin. A s těmi pracujeme na tom, aby měli ty relevantní informace, aby věděli, co si připravit, co se týče školní docházky svých dětí, aby měli přeložené vysvědčení, aby měli z práce veškeré dokumenty, jak je to smlouvy nebo výpisy placení daní. Všechny tady ty dokumenty, aby měli připravené a aby to měli vlastně přeložené dříve, než odjedou z Velké Británie a začnou vlastně nějakým způsobem fungovat v České republice nebo na Slovensku. Tímto se zabývá i vlastně Rada vlády pro romské záležitosti, kde společně s několika kolegy pracujeme na vytvoření informačního materiálu pro Čechy, kteří se rozhodnou vrátit do České republiky, aby věděli, jak zaregistrovat školu pro děti, kde si najít bydlení a další praktické informace. A samozřejmě pro ty, kteří budou chtít zůstat ve Velké Británii, tak jim podáváme hlavně faktické informace, protože Facebookem a dalšími médii se samozřejmě šíří spousta poplašných zpráv,
tak my vlastně podáváme lidem faktické informace prostřednictvím Facebooku, naší webové stránky, ale samozřejmě i skrze ty semináře, které tu pořádáme a radíme lidem, na co se mají připravit, co se týče toho nového statusu, takže aby si připravili dokumenty za posledních 5 let a další věci. A dále teda se budeme snažit vlastně pracovat s lidmi, kteří nebudou schopni nějakým způsobem tady vlastně tu formu nebo tu žádost vyplnit a s pomocí dalších organizací a právníků budeme vlastně lidem pomáhat tu formu vyplnit a projít tím novým systémem. Dokážeš odhadnout, kolika lidí se návrat do České republiky bude týkat? Kolik lidí podle tebe bude mít zájem vlastně se vrátit i za tu cenu, že vlastně domovem se jim třeba stala Velká Británie? Já bych si opravdu netroufal odhadnout počet, protože tam se to bude odvíjet. Jednak teda samozřejmě budou lidi, kteří se rozhodnou a už se i rozhodli, někteří už vycestovali, já vím minimálně o 10 rodinách z Peterborou, kteří se vrátili do Čech a na Slovensko. Budou samozřejmě i další, kteří se budou postupně vracet, ale ten počet se bude asi spíš odvíjet od toho, kolik lidí neuspěje tady vlastně si požádat včas o ten nový status. Mm-hmm. A právě proto se budeme snažit samozřejmě pomoct každému, kdo tu pomoc bude potřebovat, ale samozřejmě budou lidi, a je to samozřejmě že tam budou lidi nebo rodiny, které ty podmínky nesplní a tím pádem se budou muset vracet. Ale to samozřejmě s předstihem nebudeme vědět. My uděláme akorát maximum pro to, aby těch lidí bylo co nejméně, co se budou muset vrátit. Teď si říkal teda, že už několik rodin se rozhodlo vrátit ještě před tím samotným Brexitem, s čím se na vás třeba ještě obracejí, nebo jestli vůbec Česká republika je připravená těmto rodinám pomoct. Tak ti vlastně, co už odsud odjeli, tak s nimi teda už v této chvíli nemám žádný kontakt. Vím, že se teda na nás obrátili předtím, než odjeli, a většinou to bylo právě teda ohledně formalit a dokumentů, které potřebovali mít s sebou předtím, než odjeli. Byli to většinou lidé, kteří měli třeba své bydlení v České republice, takže vlastně nemuseli řešit, kde budou bydlet, ale říkám, těch je opravdu minimum. Je to 10 lidí, kteří odjeli z Peterborou, ale myslím si, že samozřejmě ten počet bude růst, ale ne tak razantně. Myslím si, že většina lidí, se kterými se já setkávám, chtějí zůstat ve Velké Británii a berou Velkou Británii jako svůj nový domov. Jste v kontaktu s úřady v České republice, například s úřadem práce a tak dále? Jako kontaktujete se s nimi právě kvůli tomu, abyste třeba skoordinovali ten postup? Ano, vlastně skrze moji funkci v Radě vlády jsem v kontaktu vlastně a společně s úřadem ombudsmanky a ministerstvem sociálních věcí a práce a ministerstvem školství a dalších rezortů vlastně vytváříme tady ten toolkit, vlastně takový materiál pro lidi, kteří se budou chtít vrátit zpátky do Čech, aby vlastně okamžitě měli ty veškeré informace, které potřebují k reintegraci do českého systému.